Já vás vítám, milí posluchači. Je středa 26.4.2023 a my se hned podíváme na jedno téma, které je pro Itálii specifické a je prakticky hrozbou pro celou Evropu, takže i pro nás. Jedná se samozřejmě o nelegální migraci. Takže vážení přátelé, dostali jsme se na číslo 38 988. To je suma všech migrantů, kteří se dostali od ledna tohoto roku do dnešního rána do Itálie, a to pouze přes moře. Takže to je opravdu velké číslo za tak krátkou dobu. A ještě, jako vždycky, se podíváme za tuto dobu. V minulém roce připlulo nelegálních migrantů 9673 a v roce 2021 to bylo 8918. Samozřejmě jsou to, jako vždy, data z ministerstva vnitra Itálie. No ale podívejme se, jak to vypadá s denním přílivem těchto pánů a zřídka také žen. Máme tady před sebou graf, takže já budu asi odzadu číst. Takže ke dnešnímu ránu, tedy k 8 hodině raní, se dostalo přes moře do Itálie 696 osob. Včera to bylo 839. 24. to bylo 1135. Předtím 673 a tak dále. Můžeme říci, že opravdu každý den, až na některé výjimky, to bylo několik stovek lidí, někdy dokonce blízko tisíci a tak dále. No, je to opravdu velký problém. Máme tady statistiku po měsících, takže co se týče dubna, je 26.4.2023 a toto je číslo k 8 hodině raní, dorazilo tedy v tomto měsíci 11298 nelegálních migrantů a minulý měsíc to bylo rekordních 13263. V únoru to bylo 9465 a v lednu 4962. A podíváme se, jak jsou zastoupeny jednotlivé státy, takže nejvíce je nelegálních migrantů z pobřeží Slonoviny a těch je 5810. Další je Guinea 4454. Na třetím místě je Egypt 4405. Pákistán 3848. Tunisko 2867. Bangladéš 2666. Sýrie 2182, Kamerun 1617, Mali 1081, Burkina Faso 1060. Ostatní národnosti jsou zastoupeny v menším počtu, tudíž dohromady všichni ostatní tvoří číslo 8998, což vše dohromady právě dává 38988. Je to opravdu velký problém a samozřejmě, co si budeme povídat, progresivistická levicová strana Itálii, to znamená Partito Democratico a jim podobný, samozřejmě chtějí a podporují nelegální migraci a migraci takovou a k tomu spjaté různé nenormální názory. Ale hejtmani krajů, kteří patří k těmto, jak bych to řekla, vítačům, tak se ale dali dokupy,
4 z 20, že jo? Protože většina krajů naštěstí již není pod vládou progresivistické levice v Itálii, tak se rozhodli, že oni ale na jejich územích nechtějí přijímací centra a speciální centra právě pro příchozí tímto nelegálním způsobem. No protože oni moc dobře vědí, kolik to stojí, že to jsou velké výdaje, protože kraje s tím mají potíže, samozřejmě musí hledat nějakým způsobem financování, protože jsou tam samozřejmě různé projekty, některé jsou právě velmi finančně náročné a samozřejmě ty kraje s tím mají potíže, to moc dobře vědí. Takže oni budou vítat, ale nebudou je chtít na svém vlastním území. To je jim samozřejmě podobné. Dělají za sebe, Bůh ví, jak velké milovníky lidu a migrantů a slabých a křehkých a sami nakonec se nechtějí vyloženě podílet na tom, jak se o ně postarat a jak je financovat, protože oni chtějí pouze vydělávat. Vědí dobře, že nelegální migrace a masová migrace, to je jedna velká černá díra pro finance, které by měly patřit hlavně daňovým poplatníkům těch zemí, kam tito nelegální migranti masově přicházejí. No a řekněme si to na rovinu, anebo kam jsou někteří posíláni. Jinak 25.4., tedy včera, tak jako každý rok v Itálii, je státní svátek a slaví se den osvobození. Musím říci, že mnoho lidí se k tomuto dni tento rok vyjádřilo velice skepticky, protože vzhledem k okolnostem a k tomu dění ve světě a vůbec všechny tyto konflikty a krize, tak lidé si nepřipadají vůbec osvobozeni, naopak si připadají spíše v područí Ameriky. Starší Italové vzpomínají na předky jako na hrdiny, kteří měli svoji zemi natolik rádi, že položili vlastní životy. A mnozí z nich se vyjádřili v tom smyslu, že v minulých letech nikdo nebyl schopen bojovat o svoji svobodu, a to ani v covidovém období, kdy se sklonila hlava nad diktaturou. Konzumní společnost vykonala své a bohužel mnozí otevírají oči i ti, kteří v minulých letech byli laxní či zaslepeni, a opravdu musím říci, že v tento den jsem slyšela mnoho názorů volajících o národním probuzení, protože opravdu ta tíživá situace jako taková, a to mluvím vyloženě ze všech směrů, tak ta je tíživá opravdu pro všechny nebo pro většinu občanů. Už to není jenom problémem nějaké menšiny nebo určité skupiny, a mimo strachu před válkou, jak se mnozí vyjádřili, tak je to vyloženě i strach o existenci jako takovou, co se týče i finanční schopnosti vůbec se uživit a nebo uživit vlastní rodiny. Takže toto je dnešní svět a ten den 25.4.2023, kdy byl státní svátek osvobození, mnozí opravdu pocítili, že nejsou svobodní.
Na druhou stranu ve Venetu, tedy v Benátském kraji, 25.4. se slaví svatý Marek, takže svátek Marka, ale pro Benátčany to znamená velká oslava a hrdost, co se týče vlastně lva svatého Marka, kterého má benátská vlajka, vlajka benátského kraje, kraje Veneta, přímo jako symbol. A tito lidé jsou na něj opravdu velice hrdí. No a nyní se podíváme na domácí scénu, tedy do České republiky. Včera 25.4.2023 se konalo veřejné slyšení k petici za referendum o vystoupení z Evropské unie. Bylo to v Poslanecké sněmovně na sněmovní 1 a samozřejmě se jedná o petici, kterou iniciovala SPD, takže tam samozřejmě vystoupil Tomio Okamura, poslanec Jan Hrnčíř a zástupci z dotčených ministerstev. Já jsem osobně byla přítomná, takže já vám pustím záznam z té první části před vystoupení veřejnosti, protože toto veřejné slyšení trvalo téměř 2 hodiny a na to nyní ten čas nemáme. Každopádně vesměs veřejnost byla pro přijetí návrhu o referendu. No a ještě dodám, když jsem se podívala trošku do tisku, jak to rezonovalo, jak to bylo popsáno, tak vesměs jsem zachytila vyjádření vesměs podobná tomuto. Takže jen to, co se dá najít v tisku. Pro svůj návrh usnesení nakonec hlasoval jen Okamura. Další 5 přítomných členů výboru z koalice a opozičního hnutí ANO se hlasování zdržela. Chci být v Evropské unii, ale snažím se ji trochu změnit, podotkla lidovecká poslankyně Nina Nováková. Výbor nakonec na návrh zpravodaje Jakuba Jandy z ODS vzal na vědomí argumenty autorů petice, hlasy všech přítomných. Takže já jsem se zeptala poslance SPD Jana Hrnčíře, který za SPD mluvil v tomto slyšení, jak by definoval on ten výsledek tohoto slyšení vlastně. Takže já zde cituji odpověď, kterou jsem dostala. Celé to bylo o možnosti pro občany rozhodnout v referendu i o mezinárodních smlouvách a závazcích. Kromě SPD se k tomu nikdo z parlamentních stran nepřihlásil. Zaznělo i od náměstka ministra vnitra za Piráty, vládní koalice s přijetím zákona o referendu vůbec nepočítá. Takže co si budeme povídat? Tady není vůbec nic demokratického a mimo SPD opravdu k tomuto demokratickému nástroji lidu nikdo, a to ani ANO, která není ve vládě, nepřistoupila. No a já vám tedy nyní pustím ten záznam, který jsem pořídila, toho líčení, abyste mohli být alespoň takto svědky, jak to všechno probíhalo. Jak už jsem řekla, nebude čas na to, aby jsme si to pustili celé, protože to bylo dlouhé, takže tam nezazní názory veřejnosti, jak už jsem řekla, tak vesměs byly právě pro přijetí a bohužel, jak jsem právě řekla, vládní koalice a ANO si myslí něco jiného. Takže
je zde opravdu jediná vlastenecká strana, a to je SPD. Tuto petici jsem jako předseda převzal osobně od zástupců petentů Fondu pro Evropu. Zpravodaj byl výkonem určen pan poslanec Jakub Janda, který se ujme zpravodajské zprávy. Petice splňuje počet podpisů pro veřejné slyšení a proto veřejné slyšení bylo schváleno usnesení petičního výboru. Po přednesení zpravodajské zprávy budou mít zástupci petentů slovo, aby svou petici zdůvodnili. Za petenty jsou zde přítomni pan poslanec Jan Hrnčíř. Dále byly přizváni na slyšení zástupci ministerstva vnitra a ministerstva zahraničních věcí. Za ministerstvo vnitra zde vítám náměstka ministra vnitra Lukáše Koláříka a za ministra zahraničních věcí zde vítám ředitelku odboru komunitárního práva Kristýnu Nejmanovou. Jinak děkuji za účast a srdečně je zde vítám. Nyní předávám slovo zpravodaji petičního výboru panu poslanci Jakubu Jandovi, aby se udělal své zpravodajské role. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové. Autoři petice za referendum o vystoupení z Evropské unie uvádějí, že v případě schválení povinných kvót pro přerozdělení imigrantů Evropské unie představovalo zásadní porušení suverenity a nezávislosti České republiky a srovnávají s událostmi z března roku 1939, tedy momentu, kdy se Československá republika stala protektorátem Čechy a Morava. A srpna roku 68, tedy historické invaze na území tehdejší Československa. Petenti se rovněž domnívají, že by došlo k útoku na demokratická práva a svobody občanů. Svoboda a přímá demokracie se pokoušela třikrát prosadit přijetím ústavního zákona o referendu o vystoupení České republiky z EU. Imigrační krize tedy vyvolala politika EU a USA a cílem je pak likvidace národních států, islamizace a vytvoření evropského superstátu. Hlavní náplň celé petice je pak následný text, který bylo možno spolupodobu podepsat. My níže podepsaní občany České republiky toto žádáme, aby parlament České republiky přijal ústavní zákon o referendu o vystoupení České republiky z Evropské unie a o změně ústavního zákona číslo 1, podmenu 1993 sbírky ústavu České republiky ve změní pozdějších zákonů. Petici dnešního dní, to je 24.2023, podepsalo celkem 13 104 petentů. Vycházím z těch informací, které mi bylo předáno petičním výborem, a vím, že na peticích kontě podpisuje daleko víc. Jelikož petice upozorňuje na fakt povinných kvót pro přerozdělení imigrantů, považuji za možné, aby podal rovněž faktické údaje ohledně řešení migrační krize Evropské unie. Uprchlické kvóty byly návrhem Evropské komise na rozmístění žadatelů o azyl mezi členské státy EU. Poprvé byl návrh kvót představen v roce 2015 v době vrcholící evropské migrační krize. První verze kvót by pro Českou republiku znamenala přijetí 525 osob z uprchlických táborů a 1338 z území Itálie a Řecka. Návrh byl nevýhodný pro většinu středo- a východoevropských zemí Evropské unie. Návrh byl v červnu 2015 Evropským parlamentem zamítnut. Druhá verze kvót byla přijata a byla připravena na podzim roku 2015. Ta se týkala přerozdělení přibližně 120 000 úspěšných žadatelů o azyl do ostatních členských zemí Evropské unie. Kvůli tomuto návrhu se rovněž konal mimořádný summit ministrů vnitra, ale k žádnému kompromisu nedošlo. 21. září však kvóty nakonec ministři vnitra schválili, proti byla Česká republika, Maďarsko a Rumunsko. Česká republika měla přijmout necelých 3000 migrantů. Plány na přerozdělení však opětovně selhaly, přemístěno bylo jen 259 úspěšných žadatelů o azyl. V dubnu 2016 Evropský parlament podpořil návrh Evropské komise, která rovněž obsahuje trvalé kvóty na migranty. Jelikož se jedná o petici směřující poměrně značné změny legislativy, která vyžaduje po schválení tohoto změní ústavní většinu, doporučuji petentům, aby opětovně podali vlastní legislativní návrh a mohl se jim pak zabývat v rámci legislativního procesu parlamentu České republiky. Možnost celostátního referenda byla v České republice využít pouze jednou, a to v roce 2003, ohledně přistoupení České republiky do Evropské unie.
Obrátil jsem se v této věci též na zástupce petentů, první na Radima Fialu a poté na pana Jana Hinčíře, a to s následujícími pěti otázkami. V textu petice se píše, že schválený volební kvót pro přerozdělení migrantů Evropskou unii představuje zásadní porušení nezávislosti České republiky. Otázka zněla, můžete ukázat na konkrétní zákonné ustanovení, o které by se mohl být váš výrok vaší petice opřen? Druhá otázka, dále text obsahuje následující větu, o tomto násilí právě naší země bude následovat útok na demokratická práva a svobodu občanů. Bude především o znemožnění referenda jako projevu vůle občanů. Ústava České republiky přitom říká v článku 2, odstavce 2, říká, ústavní zákon může stanovit, kdyby vykonává státní moc přímo. Jak by tedy občané mohli přijít o možnost vyjádřit se pod potenciálním referendu, když je možnost referenda garantována samotnou ústavou České republiky a podejmutí projevu vůle lidu, který je suverén, by mělo za následek porušení článku 9 odstavce 2. Proč si myslíte, že české politické elity zradili vlastní občany a prodali naši státnost? V čem se prodej v takové státnosti projevuje? Co si představujete pod pojmem evropský superstát, který zmiňujete v textu petice jako jeden z cílů imigrační krize? A poslední, proč si myslíte, že imigrační krizi vyvolala politika Evropské unie a NATO? Na tyto otázky mi bohužel nebylo ani z jedním zástupců petentů zodpovězeno, a to ani o urgenci, když jsem na ně se obrátil mailem hned pětkrát. Děkuji za pozornost. Děkuji a nyní předávám slovo zástupcům petentů, tedy poslanci Janu Hrnčířovi. Prosím, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Vážené kolegyně, kolegové, vážený pane předsedo, já ještě, než se vyjádřím těm důvodům, tak jenom chci říct, že tu petici na portálu e-petice.com podepsalo ještě přes 80 tisíc lidí, tak jenom pro informaci. Dovolte mi tedy, abych krátce pohovořil o důvodech, které petenty vedou požadavku přijmout parlamentem České republiky ústavní zákon umožňující občanům České republiky rozhodnout referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie. Vraťme se krátce do historie k samotným kořením a důvodům vzniku Evropské unie. Krátce po válce v roce 1951, účinnosti od roku 1952, vzniklo Evropské společenství Mondial Celi. Mělo zabránit další případné válce spojení dostavených rivalů. Signatáři pařížské instituční smlouvy byla Francie, Itálie, Německo a země Benelusu. Předpokládalo se, že právě společný postup a naplňování společných cílů a hospodářských zájmů je tou nejlepší prevencí před opětovným vznikem konfliktu. Na základě římských smluv v roce 1957 byly uzavřeny další dvě společenství. Evropské hospodářské společenství a Evropské společenství pro atomovou energii. Všechna tři společenství se poté v roce 1967 sloučila a nadále se hovořilo o evropských společenstvích, která se od začátku 70. let začala rozšiřovat o další členské státy. Potřebu zajištění jednotného vnitřního trhu v rámci Evropské unie naplnil podpis jednotného evropského aktu volný pohyb zboží a služeb, tedy postupné odstraňování kontrol na společných hranicích. Řešila mimo rámec členských států Evropských společenství Schengenská dohoda, která zajistila vytvoření takzvaného schengenského prostoru. Rád bych znovu zdůraznil, že signatáři schengenské dohody jsou jak státy Evropské unie, tak i země nemění. Volný pohyb zboží a služeb tedy není navázán na členství Evropské unie. Maastrichtská smlouva z roku 1992 s účinností 1. ledna 1993 pak oficiálně založila Evropskou unii významný posílení evropské integrace a federalizace. Nastal další podstatný posun k unifikaci a vytvoření jakýchsi spojených států evropských. Až ultimátní posílení pravomocí Evropské unie na úkor pravomocí jednotlivých států, vydávání vlastních zákonů a vytvoření například funkce prezidenta Evropské unie plánovala ambiciózní smlouva o ústavě pro Evropu. Po odmítnutí smlouvy o ústavě pro Evropu v referendech ve Francii a Nizozemsku se její tvůrci a zastánci nevzdali a připravili smlouvu novou, Lisabonskou smlouvu.
Jejím základem byla zamítnutá smlouva o ústavě i s mnoha velmi kritizovanými a problematickými ustanoveními. Jejím podpisem získala Evropská unie právní subjektivitu. Lisabonská smlouva udělila rozsáhlé pravomoci Evropskému parlamentu, změnila systém hlasování v Radě Evropské unie z tzv. Trojité většiny na dvojitou většinu a pozměnila zakládající dokumenty Evropské unie. Evropská unie získala možnost uzavírat mezinárodní smlouvy, když jsou pro členské státy automaticky závazné. Směrnice vydávané Evropskou unii jsou povinně transformovány do vnitrostátního práva jednotlivých členských států. Nařízení a rozhodnutí jsou platné v celé Evropské unii okamžitě po jejich vydání bez ohledu na vůli jednotlivých států. Členské státy tedy plně automaticky podléhají právním aktům Evropské unie, a to buď přímo nebo v rámci povinné transpozice. Nemůžeme si tedy vybrat, jestli daný právní akt přijmeme. Můžeme si v omezené míře a v některých aktů pouze vybrat, kdy je přijmeme. Suverenita členských států se tak posunula spíše do teoretické roviny. Může se nám to nelíbit, můžeme s tím nesouhlasit a to je tak to jediné, co můžeme. Nezáleží tedy, jak šílený právní akt Evropská unie vydá, pro členský stát se automaticky už přímo nebo přeneseně stává závazným. Jedinou obranou proti této v podstatě zvůli v této chvíli vystoupení z Evropské unie. S tím souvisí otázka přijetí eura. Společná unijní měna ve své době velmi ambiciozní projekt byl od počátku spíše politickou proklamací než čímkoliv jiným. Postupem času, kdy stále více členských států v rámci eurozóny přiznává ekonomické problémy, je otázka přistoupení k euru stále více otázkou není špatného rozhodnutí, což vysvětlím v zápětí, ale je otázkou přímého ekonomického poškození přistupujícího státu. Neboť stát tzv. Tvrdého jádra Evropské unie vzájemně ručí za své závazky, tedy i za v podstatě nesplnitelné závazky krachujících států eurozóny. A proč je obecně přistoupení ke společné měně špatným rozhodnutím? Vlastní měna poskytuje státu důležitý ekonomický nástroj, jak se opakovaně prokázalo v době krize. Umělé oslabování koruny vůči cizím měnám nebo zvýšení úrokových sazeb jsou nástroje, které Česká národní banka opakovaně použila a používá, a které jsou naprosto zásadní, jakožto pojistka ekonomické stability státu. Přistoupení ke společné měně tyto nástroje mizí a stát tak přichází po další díl své suverenity, samostatnosti a jakési ekonomické jistoty. Jakkoliv se v této chvíli můžeme uklidňovat myšlenkou, že Česká republika tím euro nepřijala, je to jen falešná naděje. Pro členské státy je přijetí eura povinné. Opět stejně jako právní norem, nenastává otázka jestli, ale kdy. Toto vše samozřejmě platí i pro Českou republiku, ať už chceme nebo ne. Otázka přijetí eura je jakkoliv je nevýhodná a v této době šílená není otázkou našeho rozhodnutí. Euro přijmout dříve či později musíme. Jedinou možností, jak se přijetí eura vyhnout, je opět vystoupení z Evropské unie. S tím souvisí postupný odklon od kapitalistického přístupu k zeleným a neomarxistickým idejím. Orgány Evropské unie čím dál méně dbají na ekonomické zájmy Evropské unie a členských zemích a čím dál více podléhají zelenému a levicovému šílenství. Důkazem je například tzv. Green Deal. Kdyby je velmi pragmaticky řečeno soubor opatření, které mají dle tvrzení vrcholných představitelů Evropské unie zachránit svět, ale které v realitě nedokážou nic kromě ekonomické zkázy celé Evropské unie. Souhrn politických snah, které mají Evropskou unii do roku 2050 učinit klimaticky neutrální, je od počátku odsouzen celkovému úspěchu. Když pominu diskutabilnost příčin těchto snah, samotná opatření budou nesmírně ekonomicky náročná a samotný výsledek bude a musí být ve světovém měřítku prakticky nulový. Pokud k opatření nepřistoupí celý svět, a to se zjevně alespoň zatím nechystá, Evropská unie sama sebe zvýší ve jménu šílené ideologie. V rámci tohoto zeleného náboženství se například budou zavádět i emisní povolenky pro vytápění obydlí, aby toto vytápění bylo pro naše obyvatele ještě dražší. Dá se tomu zabránit? Jelikož ani covidová pandemie, ani nynější krize představitelé Evropské unie od zeleného šílenství neodklonili, aby si se pouze jiné řešení. Opět vystoupit z Evropské unie. Alarmující je také odklon od volného působení tržního prostředí k fatálnímu ukřivení trhu pomocí nejrůznější dotací. Evropská unie je již parodií sama na sebe, kdy pomocí pobídek a dotací vychyluje jazyček vah ve prospěch jedněch členských států na úkor států jiných. Ostatně nerovnoměrné rozdělování dotací, na které doplácí mimo jiné Česká republika, je velmi diskutovaným tématem nejen poslední roky. Nejčastějším
argumentem pro nutnost přistoupení z Evropské unie nyní hodně probíraná kauza dovoz ukrajinských komodit. Polsko, Maďarsko a nyní Slovensko zakázalo dovoz ukrajinského obilí. Polsko a Maďarsko tak učinilo z důvodu ochrany vnitřního trhu. Slovensko k tomuto kroku přistoupilo poté, kdy ve vzorcích obilí našli v Evropské unii zakázaný pesticid, na to ve značné množství. Argument českého ministra zemědělství, který vysvětluje, že dovoz obilí nemůže zakázat z důvodu rozporu takového zákazu s právem Evropské unie, ukazuje obludnost a pokřivenost současného stavu v celé šíři. Pokud se Evropská komise namítá porušení práva bez ohledu na zájmy svých států a bez ohledu na zdraví občanů členských států, dokazuje to, jak zvrácený celý systém je. Kam jsme to došli? Od vidiny míru, spolupráce a prosperity k šíleným a nesplnitelným teoriím o živačování vlastních států, likvidaci suverenity a vnucování vůle malé skupinky vyvolených prakticky bez možnosti dočlenění státu se bránit. Děkuji vám za pozornost, já pak možná ještě doplním odpovědi na otázky, které tady zazněly od pana zpravodaje. Tak, děkuji. Děkuji zástupci petentů, panu poslanci, panu Hrčídovi a prosím zástupce ministerstva vnitra, tedy náměstku ministra vnitra Lukáš Kolaříkov, aby se vyjádřil za svůj rezort. Prosím, máte slovo. Mám za plé, pane předsedo, děkuji. Děkuji za slovo, pane předsedo, dobrý den, vážená veřejnosti. Já moc děkuji za pozvání do toho veřejné slyšení na zajímavé téma. Tak k tomu i přistupuji, je to veřejné slyšení, takže si poslechnu ty názory petentů, dám si poznámky a samozřejmě přinesu na náš rezort, protože otázka vystoupení z Evropské unie není úplně otázka ministerstva vnitra, je to otázka vlády a protože mohu celé sněmovny, která musí tu smlouvu vypovědět, takže jsem tady spíše v nějaké pozici poslouchání těch vašich argumentů. Jinak my obecně peticím fandíme, já osobně každé občanské iniciativě je bez nás bez rozdílu, jakým směrem se vydává, jestli jsem souhlasná občanská společnost a tlak je důležitý, i proto jsme na vnitru usnadnili tyto věci, zařídili jsme takzvanou e-petici, bylo mnohem snaží petice vytvářet a zároveň organizovat a zároveň podepisovat bez nějakých složitých papírových dokumentů. Takže za mě takhle na úvod, dám si poznámky, poslechnu si vaše názory, ale myslím si, že je to, jak by to vypadlo, velmi složitý a ústavní krok, a je třeba to udělat v legislativním procese, to znamená volit takové strany, které slibují nebo mají v programu, že z Evropské unie vystoupí. Děkuji a prosím zástupně ministra zahraničních věcí, paní ředitelku odboru komunitárního práva Kristu Nermanovou, aby se vyjádřila za svůj rezort. Prosím, máte slovo. Děkuji, pane předsedo. Tak, prosím, máme. Děkuji za slovo, pane předsedo. Dobré odpoledne všem. Já bych též chtěla jménem ministerstva zahraničních věcí poděkovat za přizvání tady tohle projednávání. Přizvání nás trošku překvapilo, protože evropská politika vlády už několik let dlí na úřadu vlády. Nicméně rádi si diskuzi poslechneme, odneseme si odsud poznámky. Každopádně zdálo se nám, že ta petice, tak jak je teďka naformulovaná, se vztahuje k situaci, která už vlastně jako minulá. Protože ta migrační opatření byla dočasná na dva roky a vlastně ty aktivy se sami v sobě konzumovaly a byly překonány dalším vývojem, který vlastně ukázal, že ten názor, který tehdy zastávala Česká republika, tak začal do jisté míry převažovat. To znamená, ta tendence vnutit napevno někomu kouty do jisté míry už vyvadla. Stejně tak ten fakt, že nám Unie a priori něco vnutí, je odhlédnutí od stavu věcí, protože Česká republika je součástí Evropské unie a trochu jsme doufali, že české předsednictví v Radě Evropské unie v posledním pololetí lépe přinese občanům tuto agendu a pomůže pochopit, že my se podívíme na tom, co
EU tvoří, takže to není tak, že by nám bylo něco zhruba oktrojováno a bylo otázkou, kdy to přijmeme, ale budeme se též na tom rozhodnutí, zda to přijmeme. Budu se těšit na diskuzi. Děkuji. Děkuji a otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nejprve my samozřejmě dáme slovo poslancům členům výboru, poté zástupcům petentů k reakci. Já se tady s dovolením přihlásím jako první, než se přihlásí poslanci. Tak já myslím, že tou pointou tohoto je, ta petice byla sbírána před několika lety. Ale tou pointou přeci není vůbec, tou pointou přeci není, zdali členství podle něčího názoru něco přináší nebo ne. Pointou je umožnit to rozhodnutí občanům, jako referendum. A vůbec by nikdo neměl, ať si každý podsouvá, jaké názory chce, ale nechte rozhodnout občany. Protože přeci tato země nepatří ani ODS, ani úředníkům, ani někomu, kdo vykládá, jak je to dobrý nebo špatný. Nechte rozhodnout občany. To je přeci to. Máme dost každý pro i proti. Něco možná pro, něco proti, někdo říká, nechte rozhodnout občany. A velkou pointou je to, že vládnoucí elity mají strach rozhodnout, nechat rozhodnout občany. A to je celá pointa vlastně všeho. Bojí se vyhlásit referendum, zákon o referendu, včetně možnosti, že si lidé se sbírají podpisy a budou hlasovat o EU. A otázka je vždycky, proč se politici bojí? Proč se bojíte? Vlastně ti politici a další obhájci, aby občané, kteří vás všechny a nám všechny platí ze svých daní, mohli rozhodnout o své budoucnosti o svém. To je vlastně celá pointa toho dotazu. Proč to nechtějí umožnit? A pak tady slyšíme ty zástupné důvody. Zvolte si strany, které to prosazují. No, takže Piráti, tady pan náměstek je z Pirátů, kteří byste měli program přímou demokracii, a teď říkáte, že prosazujete zastupitelskou demokracii. Tak to si přímo protiřečíte, pane náměstku. Vy jste měli program přímou demokracii v roce 2017. A teď říkáte, volte si zástupce, kteří to prosazují. No tak to je v rozporu s pirátským programem přímo. Jo. Vy jste měli původně v roce 2017 programu zákon o referendu, včetně možnosti hlasovat o mezinárodních smlouvách. Já se to moc dobře pamatuju. A to, že z toho potom váš výjitelný místo představa Pikal na komisi pro ústav, kde jsem byl členem, potom záhy ustoupil, no tak to je jiná věc, že jste během volebního období změnili názor. Ale vy jste měli včetně hlasování mezi námi smlouvách a měli jste to i na internetu, pirátský program. Bylo to tam. A teď říkáte, že tady to mají, volte si strany, které, tak já nevím, kdo teda je teda u Pirátů. Zrovna na vás jsme si mysleli, že krát minulé volebního pan Pikal změnil názor, že byste mohli být partiáci v tomhle tom prosazování. Ale nevím, co se tam vás stalo, že najednou jste opravdu jsou zásobní. To znamená, ta pointa snad není ani od ní, ale to tady pan poslanec Hančíš myslím, že to zcela jasně. Ale je to, nechte to na ty lidi, protože lidi jsou dostatečně inteligentní na tom, aby nás volili ve volbách. Takže na to jsou inteligentní občané. Aby zhodnotili 20 stran politických programů každé strany ze všech možných stran. Takže na to jsou občané tedy pro ty politiky inteligentní. A když mají rozhodnout o jednom jediném programovém bodu, tak na jednom účetní jsou správní. Tomu nerozumím. To je přeci mnohem složitější rozhodnout o těch programových tezích jednotlivých stran, a když je kandiduje 30 ve volbách třeba. Takže já si myslím, že celá pointa je, abych šel k závěru, tak tady jsou vlastně zákony o referendu. Minulý volební období se zázračně dostali zákony o referendu dokonce až do druhého čtení, co se stalo poprvé v historii. Byla tady tři návrhy zákonů o referendu, tady byly tři dokonce. A vlastně, když se to, a to třetí čtení se to dostalo, a poprvé v historii se to dostalo aspoň přes první čtení do toho druhého. Ale protože ústavní zákon není lhůta na projednání, tak samozřejmě to tady pak spadlo. Teďka letošní volební období je tady zákon o referendu SPD. To se vloni v únoru, v březnu se to dostalo do prvního čtení a první čtení bylo přerušeno. Protože vládní pětikoalice řekla, že referendum nechci žádný. Zdraví vládní pětikoalice, což mi trošku teda zamrzelo u Pirátů, že k tomu jako nic teda jako, že jako nezapodovali vůbec, když to teda měli v programu nějaké referendum. A hnutí ANO řeklo, že nesouhlasí s návrhem SPD, protože paní Válková řekla, protože nesouhlasí s tím momentem, že to umožňuje i referendum o vystoupení z EU. Jo, takže vlastně, a teďka hnutí ANO připravilo vlastní návrh, který je bez možnosti hlasování o členství v EU nebo NATO. Jo, takže to se vlastně tam zakazuje explicitně hlasování. No, takže já jako ze sebe říkám, že by bylo dobré umožnit občanům
ten zákon o referendu, ať to nerozhoduje o kamo SPD nebo tady někdo z úřadu vlády. To rozhodnou lidi, jestli chtějí být férů nebo ne. Se všemi důsledky, protože ta země patří občanům přeci ne. Přeci nepatří politiku. Že, takže to je vlastně celá ta pointa. Takže v podstatě ta argumentace si můžou argumentovat vlastně všichni, jak chtějí. Politici, jde pro, proti občanci to vyhodnotí v televizi všude, ale proč se tak vlastně všichni brání tomu zákonu o referendu? My ho chceme. A vlastně můj dotaz by spíš byl, jestli může ta paní náměstka i tady na paní ředitelku, já vím, že jste jenom pozorovatele, ale, nebo jste říkali, ale proč se tedy, jaký je váš to názor, proč se bráníte tomu, aby občané rozhodli v referendu, aby mohli hlasovat v našem členství B? To by mělo konečně někde zaznít, proč se to brání. Jestli jsou občané teda pro vás hloupí a nesvéprávní, zatímco ti politici jsou svéprávní, ti, kteří k tomu brání. Nebo co je ten kámen úraz, nebo se, čem je problém, že občané v referendu by rozhodli, jak, jestli chtějí být VU nebo ne, já. To je prostě přeci kruciální otázka. Jako děkuju za pozornost, tak já se kladu na dotazy, že jsem. Nevím, jestli někdo má se tam žít blízku. Z pozice předsedajícího nikdo se nehlásí, tak já bych dal slovo tedy zástupci ministerstva vnitra a zástupci ministerstva zahraničí. Samozřejmě nějak postavit. Pane předsedající, děkuji. Já jsem to pozorně vnímal. Já jsem dnes byl zástupce ministerstva vnitra. Úplně za politickou stranu, nicméně samozřejmě Piráti nadále souhlasí s referendem. Myslím si, že to je správný názor, nicméně vláda v tuto chvíli má nějaké programové prohlášení, které je no, nějakým kompromisem těch pěti vládnoucích stran a v tuto chvíli tam žádná taková věc v referendu není, takže postupujeme podle programu, který jsme schválili a podle programového prohlášení vlády a v tuto hlavní období se neuvažuje o referendu občanské, které by mohlo nějakým způsobem tu situaci změnit. Nicméně v příští volbách samozřejmě se budou karty odávat znovu. My jako Piráti, jako SPD referendum podporujeme, takže bylo to SPD, bylo to Piráti a možná se nějakého referenda nějakého referenda vybere do příští. Děkuji, samozřejmě. Tam je problém, že ten Senát přijal ten ústavní změna, ale děkuji za to. Za tu reakci dobré atmosféře samozřejmě, tak jestli můžu prosit paní ředitelku ještě k vyjádření ministerstva zahraničí, prosím. Děkuji za slovo, pane předsedo. Já vás musím zklamat, protože ta otázka je politická, vyžaduje politickou odpověď. Kápu. Tak, takže tedy, jestli se tady hlásí se někdo z poslanců s nějakým dotazem? Nehlásí, tak si zeptáme petentů, zástupce petentů, jestli se hlásí do dotazů. Tak pan poslanec Čížák, jestli se hlásí z veřejnosti, tak se hlašte na určitá otázky. Jsou tady zástupci poslanců z politické strany, jsou tady zástupci ministerstva. Tak já vás tady to musím zapisovat, protože v každém případě bylo dobré, kdybyste se hlásili tím tlačíkem. Které je to tlačítko, prosím? To nebo znám, tak postupně, takže jste a tam, jo? Takže já ještě v krátkosti, než odpovím na ty otázky pana zpravodaje, které se k mně můžou dostat už na poslední chvíli, takže jsem neuvažoval už vhodné to odpovídat nějakým e-mailem, takže to odpovím tady zde. Ale já bych chtěl jenom shrnout to, co už tady zaznělo od pana předsedy Okamury, že opravdu my jsme prostě v absolutní situaci. My jsme sice mohli rozhodnout o vstupu do Evropské unie v referendu, je tady pro zajímavost pro vstup České republiky do Evropské unie hlasovalo necelých 42% oprávněných voličů, takže nebyla to ani většina oprávněných voličů, je tady pro informaci. Ale my nejen, že nemůžeme hlasovat v referendu o eventuální setrvání třeba Evropské unie nebo podobně, a my nemůžeme v referendu prakticky hlasovat o ničem, protože žádnou formu referenda v podstatě zprávou nemáme. Já se k tomu ještě dostanu k té otázce číslo 2 od pana zpravodaje. Takže já tedy začnu otázkou číslo 1. V textu petice se píše, že schválení povinných kvót pro přerozdělení imigrantů Evropskou unii představuje zásadní porušení nezávislosti České republiky.
můžete odkázat na konkrétní zákonné ustanovení, o který by mohl být výrok vaší petice opřen. No tak jen těžko lze považovat za nezávislý takový stát, který je kromě již nyní automatického přejímání, ať už přímo nebo nepřímo právních aktů Evropské unie a automatického vázání mezinárodními smlouvami, které Evropská unie uzavře, je automaticky vázán povinností přijmout určitý počet migrantů, aniž by tento počet mohl jakkoliv regulovat, nebo tyto migranty odmítnout. Já si myslím, že to je právě v Lisabonské smlouvě a v dokumentech Evropské unie těch ustanovení, kdy Česká republika tu svoji suverenitu. Já si myslím, že je tam celá řada, jak jsem o tom hovořil v té první části. Otázka číslo 2. Dále text obsahuje následující větu. Po tomto násilí právu naší země bude následovat útok na demokratická práva a svobodu občanů. Bude především o znemožení referenda jako projevu vůle občanů. Ústava České republiky při tom článku 2 odstavce 2 říká, ústavní zákon může stanovit, kdy lid vykonává státní moc přímo. Jak by tedy mohli občané přijít o možnost vyjádřit se v potenciálním referendu, když je možnost referenda garantována samotnou ústavou České republiky jako podejmutí projevu vůle lidu, který je suverénem, by měl za následek porušení článku 9 odstavce 2. On je totiž velký rozdíl mezi teoretickou možností a možností faktickou. Již nyní je náš návrh zákona o referendu několik let odmítán právě ze strachu před předáním větší moci do rukou občanů, nebo požadujeme pro výsledky referend právní závaznost. Podle představ některých našich oponentů sice má mít občan ve velmi omezených případech možnost o něčem rozhodnout referendu, výsledek tohoto referenda ovšem nebude nějak právně zavazující. Občané tedy budou mít teoretickou možnost hlasovat referendu, naplnění projevu jejich vůle ovšem v takovém případě nedojde a ani dojít nebude moci. Jak tady zaznělo od pana náměstka ministerstva vnitra, ani vláda ve svém programovém prohlášení vůbec nepočítá s tím, že by ani tady takovouhle, řekněme, vykleštěnou verzi referenda vůbec zaváděla. Prakticky z referenda vůbec nepočítá. Otázka číslo 3. Proč si myslíte, že české politické elity zradili vlastní občany a prodali naši státnost? Čem se prodej takové státnosti projevuje? Já odpovím velmi lakonicky. Fakt, že vrcholní představitelé České republiky staví zájmy Evropské unie přání jejich orgánů nad zájmy vlastních občanů, se jinak než zradou nazvat nedá. Použiju příklad starý několik dnů, o kterém jsem už hovořil. Právě v době, kdy Maďarsko a Polsko odmítlo dovoz komodit z Ukrajiny z důvodu ohrožení vnitřního trhu, naše vláda takový krok odmítla z důvodu namítaného rozporu s právem Evropské unie. Tento postoj minister zemědělství nezměnil ani ve chvíli, kdy podobnému zákazu přistoupilo i Slovensko z důvodu nalezení zakázaných pesticidů do vzájemného bylu. Pokud je podezření na západnost dovezené komodity, nelze se zaštiťovat jakými si stanovisky Evropské komise. Pokud je domnělá kolize se zprávem Evropské unie pro naši vládu větší strašák, než být jen na hrozba poškození zdraví vlastních občanů, je to porušení závazků k lidem naší země. Otázka číslo 4. Co si představujete pod pojmem evropský superstát, který zmiňujete v textu petice jako jeden z cílů imigrační krize? Jak jistě víte, již před tzv. Lisabonskou smlouvou existovaly snahy o zcela zásadní posílení pravomocí Evropské unie na úkor pravomocí jednotlivých států. Snahy o vytvoření jakýchsi Spojených států evropských se promítly v tehdy předložené smlouvě o ústavě pro Evropu. Tady počítala s vydáváním jednotných zákonů či s funkcí prezidenta Evropské unie. Na základě referend ve Francii a Německu byla sice smlouva o ústavě pro Evropu odmítnuta, nicméně její tvůrci a zastánci se nevzdali a připravili smlouvu Lisabonskou. Jejím základem byla právě zamítnutá smlouva o ústavě i s mnoha velmi kritizovanými a problematickými ustanoveními. Její podpis nezískala Evropská unie právní subjektivitu. Evropský parlament získal rozsáhlé pravomoci, byl změněn systém hlasování v Radě Evropské unie a Evropská unie získala možnost uzavírat mezinárodní smlouvy, když jsou pro členské státy automaticky závazné. Směrnice vydávané Evropskou unii jsou povinně transponovány do vnitrostátního práva jednotlivých členských států. Nařízení a rozhodnutí jsou platné v celé Evropské unii okamžitě po jejich vydání bez ohledu na vůli jednotlivých států. Členské státy tedy plně automaticky podléhají právním aktům Evropské unie, a to buď přímo nebo v rámci povinné transpozice. To vše je nyní realita. Pokud tedy členské státy plně podléhají vůli orgánů Evropské unie
a dojde navíc k násilné změně počtu a struktury obyvatel v jednotlivých státech, kdy nově příchozí nebudou mít žádné vazby ani kulturní kořeny v těchto zemích, bude odstraněna poslední překážka ve vzniku jednotného evropského superstátu. Vlastenectví, národní cítění a příslušnost jednotlivým státům. Tito noví občané budou jen příslušníky Evropské unie. Poslední otázka. Na základě čeho se domníváte, že migrační krizi vyvolala politika Evropské unie a NATO? Já si myslím, že všichni tady víme, kdy začala ta největší imigrační vlna. Bylo to po změně režimu v Libii, kdy státy sdružené NATO na čele s Francií svrhli režim Muammara Gaddáfího, dali převrat v Libii, rozvrátili Libii do té doby fungující stát se sociálními jistotami pro své občany a podobně, který dokázal účinně zadržovat migranty prakticky celé Afriky, aby se nedostávali do Evropy a potažovat Evropské unie. Ten rozvrat pokračoval v Sýrii, kdy opět státy, ať už Evropské unie, tak NATO, na čele se Spojenými státy americkými, tak se snažili o svrhnutí režimu Bašára Asada. Opět zase to skončilo rozvratem Sýrie, která do té doby v podstatě byla fungujícím státem, kde se běžně jezdilo na dovolené, kde jste mohli udělat památky v Palmíře a podobně. Dneska už se tam nikdo nedostane, nějaký památky už tam nejsou, protože jsou rozbité. A ta situace v tom státě je udržitelná. Samozřejmě to vyvolalo vlnu migrace. A ještě navíc tehdejší vysoká představitelka Evropské státu, nejvyššího státu Evropské unie, Německá Angela Merkelová, poslala všechny migranty z těch rozvrácených zemí sem do Evropské unie a víme, že se jich tehdy vydalo na pochod miliony a dneska ty miliony zůstávají v státech Evropské unie. Takže myslím si, že je naprosto zřejmé, že to skutečně způsobila politika státu na to a Evropské unie. Myslím, že to není potřeba nic říkat. Děkuji za pozornost. Takže jak jsem již řekla, zde promluvili zástupci veřejnosti, kteří byli vesměs pro přijetí tohoto návrhu na referendum. No a jak už jsme si řekli, nakonec to dopadlo tak, že bylo vzato pouze v potaz nebo vzato na vědomí, co se týče argumentů autorů petice, ale jak už řekl i poslanec SPD Jan Hrnčíř, nikdo jiný, kromě SPD, z parlamentních stran se k tomuto návrhu nepřihlásil, takže toto je opravdu realita.